And another one. Čau, tady skvělý týpek, co dal 40k za 3 měsíce, co? Dáme si to kousou dne, sleduješ mě, já tebe ne. Jako kámo, o co jde, vypadáš můj styl, jak to jde. Kámo, ptám se, jak to jde, jak to jde, jak to jde. Ale kámo, tak to je, tak to je, tak to je. Nalezi do prdele, kvůli slavě, jedu si svoje. Tvé hambaž zmykáče, v županu Versáče. Neužírám z koláče, všechno co jsem dělal je moje práce. Snažíš se kámo, bez šance, bez šance, bez práce. Totiž nejsou koláče, koláče, koláče. Chtěl bych se vám od srdce omluvit za to, že jsem nezmínil dvě velice, ale opravdu velice důležité věci. A to, že Nuk je neumí zdravit a Blitz se furt neozvala. Nevadí, i bez ní jsem dal 40k. Bez ní jsem dal 40k, 40k, 40k. Sice jedu od znova, ale to nevadí, radši budu mít 100k. Bude 100k, bude 100k, bude 100k, bude 100k. Vysnátej půjdu, ha ha ha, ha ha ha, ha. Bude 100k. Odběr, na sílu like, komentuj, jděte pryč.